Čau, tady Hmíňáč, já vás vítám u nového videjka, ve kterém se podíváme na Furiouse, o kterém jste si hodně psali v předchozích videjkách, takže dneska se zareagujeme na něj. Mimochodem streamuju to na Twitch, někdy doražte, streamuju každý den. Máme tady první videjko Warming Up for FPL, tak pojďme se na to podívat, co tam tady doručí za killy. Prostě legenda, no, Ferrari píky, nezájem, prostě vyběhne mid, vůbec o to nezajímá, jakoby, jestli to tam někdo drží nebo nedrží, kámo, to co mu poslal, jakoby. Halo? Bych ten naprosto one-tap, ty. Hej, takhle mě napejtil minule, že prej pěkně ten mid, ne, flashnem ti to. Doslova jsem mu piknul a dostal jsem bídu. Kámo, deagle one-tapy, prostě jak nic. Furious, ty koukám, když vezmem vipo, tak je to jako GG. A to není vypař ani, ne? Furious, pokud se nepletu. A zem dává strašný. To právě mu posílá ty one-tapy, no. Ježiši. Nechceš tady tomu. To jak ho viděl, já jsem se ani nevšiml. Nechceš ale dostat takovýhle rány, takovýhle bídu. Chtěl bych mít taky takové jemno. Typek běhá se pomalu, ani nezastaví a dává killy. Halo? To jak ho zabil, nebyl ani vidět, ne? To hraje hodně na one-tapy, no. Prostě ale má aim hodně na úrovni. On to, co poslal ace, jakože dával jenom one-tapy, týpek. On prostě v jejich POV není ani vidět, že by se zastavil, i když se fakt zastavil. Jo, a pak máte takovýhle momenty. To jsou přesně moje momenty. To obkouká ode mě, bych řekl. What is that guy doing, bro? Docela jako, ježiši, ty velmi to tam poslal. Nebloku ho teammate, to mě, to je GG, to je GG. Musa, hovno! To je můj moderátor na Twitchi, no tak to ti jebe. Tohle to může doručit akorát on, ty vole. Jak ani, jak úplně držel hubu, ne? Nic neřekl ani. Trš je blváj, to. Kámo, nevím, mně přišlo, že jak jsem se vrátil teďka na ten Twitch, tak ty dobří hráči obkoukali něco ode mě. Má jako koukali a říkali, no tak to je disaster. Nice, dal tam ten kill. Co poslal, to ani nevěděl, jak mu to poslal ten kill. Jsem ho nehitoval celou dobu skoro. Nice. Nice. Já mám ale normálně, jeho crosser se nehýbe. Totálně loknutý. Magnetic aim. Tak nic. Prostě běhá, střílí. A jako s pistolkou se to dá, no, ale prostě doručuje. Ještě bych ale také rád zmínil jednu nejmenovanou platformu, díky které mohou vznikat téměř všechna má videa. Tuhle platformu ukázat nemůžu, jelikož YouTube se to nelíbí, ale v přípisném komentáři máš na ní odkaz. No a když tam využiješ kodík Hunac, tak získáš i nemalý bonus pro sebe, o které máš také napsáno v přípisném komentáři. Díky, opravdu nesmírně mě tím podporujete. Kámo. Je, ale ty ves, zkusil to, já si myslím, že kdyby nevystřelil jako druhý, tak ho má asi. Řekl. Jaký flik ale mu poslal do těch spodních katů? Už hodně dobrý. Jsem doručil. Kámo, týpek mu dal, že tři hlavy s glokem. Halo? Týpek je hodně jinde. Prostě takový to, když jenom vyskočíš a Furious si tě najde. Nezajímá ho to vůbec. Ten fakt mrzí trochu ten, že to CSko je fakt strašnou aimu, že když nemáte takovýhle loknutý magnetic aim, tak jste v high a to jsem přesně já v high. Dneska jsem hrál Apex za streamu a jako bylo to disaster taky strašné jako. Takže já už radši budu mlčet o tom, že jsem aspoň nějaký, že dobrý, prostě nejsem žádný. Ne. Tvo, ale prostě co tam, jak to tam napikovali. A tady ho prostě, já si myslím, tady ho musel vidět dřív, a on dostal za jedna, když pikoval. Nechápu. To enemy POV to vypadalo strašně šíleně. Jako i takhle to vypadá dost dobře. A to enemy POV vypadalo hodně nebezpečně. Tohle mohl být ace, no? Dobře mu to vyžral. Ale věděl, že to prostě padne na YouTube. Jaký flik. Doručeno prostě, jaký hlavě prostě si vypem zhaň dál. Easy. Kill znovu skoupem, 1v3 jak nic. Invin 100%? Ne asi. To prostě je to clutch master. Doručí. Jak nic. Druhý kolo už si tam poslal 1v3. Nice. Zase 1v3 prostě. Chápeš? To bude mít ace, ne? Myslím. Ne, tak 4 zabil. 4 zabil prostě z 5. I tak doručil. Jo, doslova je hora. 10 killů za 3 kola. Chtěl bych mít prostě takový aim. Dovolit si to mít. Mít takovou konfidenci a tady tomu to zandat.
Věděl ale, že prostě nemá pikovat, no. Neposlechl. Ale prosím tě, Furious si to může dovolit pikovat. Furious si může dovolit pikovat. Prosím tě. The same game. Kam on má zase 4 killy dal, chápete to minulý kolo. Hm. On by to steknul před... To bylo pro content zase chat, klasicky tohle to bylo pro content. To rozhodně nebylo tak, že si to spletl tu bombu. To nemohl tohle ale, kámo. Ta hra vypadá tak jednoduše v jeho pohledu. Z jeho pohledu to vypadá tak easy. Tři kdy jak nic prostě. Ježiši. Má totálně, hej, tady ten boost miluju, tady ten boost miluju na to Bčko. Teda já mám chuť na vertigo. Strašně mám chuť na vertigo. Týpek se pomalu nezastavuje a dává one-tapy. On prostě si tam držel za ruce na té bombě, týpci. Drží bombu, ale mě tam stojí jak pepegy. Nějakej prostě spray mu tam poslal, burst tyva na tu hlavu, nepoklopil jsem. Je, ale týpek je strašně clutch master, chápeš? On je... Prostě ho nezajímá nic, 4 kily, čus, doručí. Halo? Týpek má oči jak já, je barvo slepej, nevidí. A dobrý, aspoň že mu na ránu. 22 KLO. Level 10. Ojojoj. Co to tam naposílal? Zase 1v4 jede. Protože fakt zase 1v4 prostě. A zvládne to. Hej, já se lidi musím koukat častěji. Já bych chtěl taky někdy prostě dát ten kláč, protože už jsem za poslední asi 2-3 dny jsem byl docela blízko. U dvou případů a vždycky jsem chcípil u posledního cápka. Prostě už potřebuji někdy dát ten kláč. Jak to nebude normální. Jo, vlastně jsem dal vlastně ace jednou, ale tak to nebylo clutch, to bylo jako že při 5 lidech. Nedávno. Mám to už tak na Twitchi, takže můžete mrknout. Je to v klipech. Tak odpojil. Hele, dámy a pánové, Furious je prostě cápek, je poměrně funny, zandává strašný píky, strašný Ferrari píky, gigachat píky, strašný klače. A pokud chcete vidět někoho dalšího na reakci, tak to pište do komentářů, že se s vámi pro dnešek loučím, mějte se a zatím, ahoj.